Bača je jediný svědek znásilnění, tak ho přivedou k soudu a říkají, tak Bača, tak co jste viděli? Tak jdem tak po lesi, napravo já hodka, nalavo čučo rědka, pozrím do kroviska, tam mám taká jebačka, oni Bačo jste u soudu, tak se musíte normálně slušně rozprávat, hej. Dobre, tak jdem tak po lese, napravo já hodka, nalavo čučo rědka, pozrím do kroviska, tam mám jebačka, Bača, tak poslední raz vás upozornujem, jste u soudu, to se všetko zapisuje, tak povedzte, já nevím, súlož například, no. Dobre, tak jedem tak po lese, napravo ja vodka, na ľavo čučo riedka, pozriem do kroviska, tam mám súlož. Idem bližšie, tam mám taká jebačka. Ženská se topí v Dunaji a chlap takhle opřený na mostě na ní čumí a ona řve, pomoc, topím sa! A on, a čo trtkat, vieš? Pravda, viem! Aj plavať sa naučí. Staženka na Slovensku jde do kostela a otevře ty dveře, zakupne o prácha. Jaj do piči, materi, zabít jsem se mohla. A kněz, no babka, tak to se rozprává. Jaj ty koko, jsem se tě lákla. No jak ty dva ruský inženýři plně raketoplán palivem a ten jeden říká, tyva to palivo, i to smrdí jak vodka. A ten druhý veme panáka na kapetám a... No ono to taky chutná, tak chlastají a půl těch nádrží vylemtají a ráno si volá a říká, vole, jo, jak chytí tě jak blbě? On říká, jo, já už jsi ráno uprt, tak to nedělej, já volám stoky, jo. Přijde chlap doktorovi a říká, pane doktore, já ho mám strašně velký, on říká, počkejte, strašně, to je 20, 25 cm, nebo on takhle zvedne nohavici a má ho u kotníků a říká, teda v těch hicech musíte zkusit, co? On říká, co pak v letě to ne, ale v zimě jdeš solej, teda. Za bolševika přijedou aktuality na hrad a Jakéš lítá po hradě nasraný do všeho kope a říká, Ježišmarja, soudru, generální tajemníku, co se stalo? A podívejte se, prostě Husák chodí po prvním nádvoří, prostě a táhne za sebou kačenku na provázku. On říká, no tak už je to starý chlap, už na to má nárok. No ne, ona je moje. Uprchlická rodina v Čechách ze Slovenska a malej kluk jde do první třídy, přijde domů a říká, mamička, počuvaj, dnes jsme se učili rátat do pěti, ano, a já už vím dosta. A ona, jaj, vidíš, Lacinku, to je za to, lebo jsi Slovak. Přijde druhý den a říká, mamička, počuvaj, dnes jsme se učili normálně 5 prvých slov z abecedy a já už vím celou abecedu od A do Z. A ona, jaj, vidíš, Lacinku, to je za to, lebo jsi Slovak, teda, ale... A přijde třetí den a mamička, dnes jsme byli všetci u lekára a představ si, všetci chlapci mají iba takého lofasa a já takého. To je za to, že jsem Slovák? Ne, to je za to, lebo ti 15 rokov. Tak ti povím, už jsem tady měl ledacos, ale tohle, jo. To teda ještě, no já bych ti mohl vyprávět, člověče, zrovna v loni poručík Klapka povídá. Tak jsem si zaplatil bezva dovolenou, jo, jedu střílet do Afriky gepardy. A já říkám, člověče, nedělej to, takovej gepard, ten sedí na stromě, jo, potichu, skočí dolů a máš po ruce. No a vrátil se z Afriky, jo, opravdu dřevěnou ruku, takhle s tím hákem námořnicky. A povídá, člověče, měl zpravdu, seskočil, ukous mi ruku, jo. Ale nevadí, už jsem si zaplatil od Trabalu na Kubu střílet krokodýly. A já říkám, člověče, neblbni, takový krokodýl, jo. Ten leží v bahně, jo. Šlápneš na něj, vyletí, ukousne ti nohu, ani nevíš. No, přiletěl na letiště, pochopitelně, jo. Francouzský holec, dřevěnou nohu a říká, měl si recht. Lůďom, šláp jsem na něj vylít, ukous mi haxnu, ale nevadí. Už jsem si zaplatil od široku zájezd do Hybalájí na nějakou tu 8000 a já říkám, hele, Klapka, nejde o ty vejšky, ale takovej orel skalní, jo.
Ten, když se spustí střem hlav, ten ti vyklovne v oko, ani nemrkneš. No a přijel z dovolený, takhle šlic přes hubu, jo, skleněný v oko. A já říkám, cože, vorel? A on ne, lezu nahoru, čověče. Koukám, jestli nějaký neletí a spad mi do oka kamínek, jo. A já v tom háku ještě, čověče, nemám takovej cit. No, když jsme u těch dovolených, jo, můj známý, taky policajt, přijel celý v sádři a já povídám, tak co, po dovolení? A on říká, no tak už jo, teď jsem byl s manželkou na kvíli, člověče, to byla dovolená. Auto mi tam ukradlí, stan mi zapálili, starou znásilnili, člověče, mě tam zmlátili v hospodě. No a potkal jsem ho druhý rok a on zase celý v sádři a já říkám, co pak, tak po dovolený? A ono jo, tak už zase po té dovolený. A já říkám, a kde jsi byl? Zas na kvildi. A on říká, no jo, zase. Člověče, tentokrát mi tam v opravu ukradli všechno i moje hadry. Propíchli mi ruku v hospodě. Zmlátili mě a starou tu znásilnili. Ta ti sotva lezla. No a potkám ho třetí rok a on nemá v sádře nic. Tak říkám, tak co, po dovolený? A on říká, ještě ne? A já na to, a kam jdeš, zase na kvildu? A on povídá, no stará byl a mě se moc nechce. Jo, to takhle policajt, jo, říká náčelníkovi, náčelníku potřebu přehodit službu, jo. Já jdu zítra na mejdán, jo, a on říká, dobře, já tě pustím, ale musíš informovat o všem, co se tam dělo, jo. A on přijde ráno a říká, náčelníku, takovýho žrádla a pití, to jsem v životě nezažil, jo. A ty srandy o půlnoci se tam slíkla ženská, vylezla na stůl a začala tancovat. A náčelník říká, no počkejte, doufám Novák, že jste ji ignorovali. No jistě, některý i dvakrát, jo. Husák zaplatí za poslední svoje peníze zájezd do Ameriky a přijde do restaurace, objedná si polívku a teď po jí vrchní takhle přinese a od protějšího stolu vstane černoch a rozepne si kalhoty, takhle si mu vymáchá v té polívce a zase si jde sednout a šumí, tak zavolá vrchního a říká, ty znáješ, pače mu garila, smačila svoje jajca v mojom supe. On říká, ale to já jsem tady týden, já nevím, ale já mám zavolám šatnáře, jo, ten je tady díl. Přijde šatnář a on mu říká, ty znáješ, pače mu garila, smačila svoje jajca v mojom supe. On říká, ale to já jsem tady rok, jo, ale kdo je tady ještě díl teda, tak to je provozní, já vám ho teda zavolám, tak přijde provozní a on zase, ty znáš, patře mu garila, smrčila své jajce, on super, on říká, ne, já to koupil nedávno ten hotel, ale za původního majitele byl tady ještě kapelník, jo, tak přijde kapelník v litrový sako, kytaru na krku a on na něj, ty znáš, patře mu garila, smrčila své jajce, on super, a on, patře mu garila, smrčila. Přijde chlap doktorovi a říká, pane doktore, mě už je 42 a já jsem teda v životě se ženskou nic neměl a teď jsem našel takovou žábu, víte, a nerad bych ji nějak zklamal, mohl byste mi nějak poradit, jako on, člověče, ve vašem věku to už se blbě, ale pojďte se podívejte, tam je na rohu ty psy, vidíte, a on, je takhle, no jo, tak jo, tak já to teda vyzkouším a přijde druhý den a říká, no pane doktore, super, moc jste mi poradil teda. Spokojenost na obou stranách, jo, třikrát za sebou, akorát ta ostuda na té ulici. Mají takhle myslivci ples, jo, a jeden myslivec říká, frajeři, vsaďte se o flašku vodky, jo, že když mi zavážete oči, já šáhnu na kožešinu a poznám, co je zač, jo. Tak mu zavážou oči, on šáhne takhle na kožešinu, říká, to je srnka, střelená před rokem, jo, cena 2,5 tisíce.
tak mu dej flašku, on ji vypije, jo. Ráno se probudí z mrtvice, jo. Manželka mi je nádobí, brečí a říká, že si přišel ve 3 ráno, to bych ti možná odpustila, jo. Ale že jsi mě celou noc ošahával a řval si krtek za 3,50, to si nikdy nepromítl. Letadle, prostě pilot letí a teď mluví k těm cestujícím a říká, vážení cestující, nacházíme se ve výšce 3000 metrů nad zemí, okolní teplota -32 stupňů, vnitřní teplota +25. Přeji vám příjemný let a ty to zapomene vypnout, tak zapne automatickýho pilota, takhle se protáhne a říká, tak teď se nejdřív v klidu nažeru, no pak asi přefiknu tu novou letušku, vypadá docela pěkně a ona zrovna rozváží kafe, ty to slyší, tak tam nechá ten vozek a letí dopředu a tam ji chytí pasažér a kam letí, říká, jestli nejdřív klidu nažere, ne? Potkají si dva kamarádi, střízlivý, a jeden říká, čověče, tak jsem bez práce. A ten druhý to nevadí, podělat krám, tam je prča. Já dělám v pohřebním ústavu, jo. A on říká, počkej, co tam můžete užít za žvandu? No představ si, ve Štěpánský v Praze včera, jo, umřel chlap na ženský. Tak jsme tam přijeli, dali jsme ho do rachve. On jak mu ještě porád... Tak jsme nemohli zavřít výkoho, jo. Já jsem vzal pohrabáč, dvakrát sebou majznul, jo. On vylít a všechny nás tam zmlátil. A on říká, počkej, to jako neboštík vožil, jo. Ne, my jsme si spletli patro. Rychlík jede do Prahy, nikdo nemá obavy, že tam dojede. Z Opavy, z Opavy, rychlík jede do Prahy, nikdo nemá obavy, že tam dojede. Nestaví, nestaví, vůbec nikde nestaví, komu se postaví. Já furt myslím na ten pohrabáč. Do Paříže a chodí takhle a má 3 franky a teď vidí dům, na něm takhle srdíčko, tak jde dovnitř a... No dobrý den, já bych chtěl jakou paní si koupit tady a... Říká, paní jo, kolik máte? 3 franky mám. Říká, no za ty prachy to si to můžeš udělat sám pod mostem, kamaráde. On vypadne a vrátí se za hodinu a půl a copak, už jsi sjednal prachy? Ne, já jdu platit. Najdu v parku mrtvou holku a vedle ní občanku. Tak jí odevřou panová gynekolog, tak podle adresy ho najdou a zazvoně. A člověče, vy jste zabil holku, co? Říká, no zabil, no. Co jste měl k tomu za důvod? No, představte si, jo, 16 hodin se v nich vrtám, pak jdu domů z práce, ona na mě vyskočí z křoví, že prej mi za 20 ukáže. Chlap doktorovi a říká, pane, která má hrozně hnusnou starou, mohl byste s ní něco? On říká, no tak já udělám plastiku, no. Dejte 1000 korun a já s ní teda něco. On říkejte 1000, to je jako... Já si to nechám projít hlavou, no. Za měsíc se potkají na ulici a... Prostě nepřišel, já vás čekal, že přijdete s paní. On říká, no ten litr, to bylo jako ten důvod, no. Já dal hajímu pade, on jí odbouch, no.